Čau, já jsem Miky. Já Kačí. And we are two. No. Tak dneska si dáme jednu hru Jelly Beans a vysvětlí dál. Jde o to, že je tam vevnitř takováhle ruletka, se kterou budeme točit, jsou tam namalovaný různé ty barvičky těch bonbonů, který mám tady. A vždycky jakoby jedna barva má dvě příchutě, jednu hnusnou a jednu dobrou. No a jde o to vlastně, že si vždycky roztočíme a oba si vezmeme tu barvičku, ten bonbonek. A půjde o to vlastně, kdo bude mít tu hnusnou a kdo tu dobrou. Tak jdem na to, ne? Tak já roztáčím první. A je to příchuť hnědá nebo černá, nevím co to je. To jsou buď psí žrádlo, anebo čokoládový puding. Já si vám ze spoda. Ještě máme vomit misku a má i správnou barvu, oranžovou. Tak 3, 2, 1. Blá. Já mám čokoládu. Má psí žrádlo. Spotí to? Fuj. Měla psí žrádlo. Fuj. Dobře, tak točím. Shit, oranžové, to jsou buď zvratky nebo broskev. Jo. To nemusíš číst, já to vím. A ty jsou pěkný. Kaše. Jo, máte hezkou barvičku. Se to neostří na to. Počkej. Tak, 1, 2, 3, go! Tak to je hodně hnusný. Fuj! Fujky. Tam zase bude mít celý úplně hrozný ksichty na tom. To je hodně identický, ale. Když mám ještě psí žrádlo mezi zubama. Já ho tam fakt mám. Fuj. A teď tam máme takový bílo-žlutý. To je buď maslový popcorn a nebo zkažený vejce. Jo. Já to tady čtu, ale tačky si to pamatuje. Já jsem chtěla... Tohle to ne. Tohle, to bylo taky hodně barevný. Počkej ještě. Tak já si vezmu taky hodně barev. Ne, já si nevezmu. Já si vezmu tu míň barevný. Takhle. A já ho mám úplně tady do žluta. Tak doufám, že to bude 3, 2, 1, promiň. Popcorn. 3, 2, 1, daj. Já mám popcorn. Tak to je hodně velký hnus. Fuj. Nic. Teď točím já znova. To jsou buď zvratky nebo... Nebo hrušky. Peach. Ne, peach. Broskev. To jsme měli, ale... No. Zatím nám tam nějak zbývají ty lepší. To je docela hnusný. Tak jdem na to? Hoj. Po takové době, ne? Ono to chvíli bylo zase hrozně sladký. No ono to je sladký na začátku a pak cítíte tu chuť hnusnou. Paneš mi ten čaj, prosím. Ne, to nemluví. A to je Já fakt nechci dostat loktem. Bude blbě. Tak to máme zelenou a to už jsme asi taky měli. Neměli jsme zelenou, to je buď šušeň, nebo hruška. Tu s těma puntíkama je to. Jo. Ten, co vypadá, jak kdyby tam byla nějaká brokolice. Teď jsem si zkusil ještě před natáčením a bylo to prej suchý z nosu, ale sněd jsem to stejně celý, mě to vnalo. Tak, jo. Ne, tak jsem asi neměl. Hruška. Tak to asi byla ta hruška. Hruška. Tohle je hodně hnusný. Ty jsi myslel, že to chutná jako šušení z nosu, jo? No, tak ta hruška byla stejně hnusná. Mě chutná. No proti těm zvratkům. Tomu vejci, to Zase čokoláda, tam mi nechutná ani samotné. Čokoláda teda, anebo psí žrádlo. Už to mám v puse. No tak jak? Fuj. Já mám zase čokoládu. Tyhle, to není fér. Tutti frutti a nebo smradlové ponožky. Tak ber, růžové s puntíkama. Takhle. Taková pěkná barevná. Tak kde ukazuju. Počkej.
Tutti frutti? Já chci tutti frutti. A mám mentol takovej teda. Já tutti... Tak to je hnusný. Já mám teda tutti frutti, ale to hnusný. Je to takový... Něco jako žvejkačky to chutná. Mě už bolí žaludek z toho. No. Tak točím. Modrá, takže... To je zubní pasta nebo... Borůvka. Borůvka. Tak. Měl bych spíš radši tu zubní pastu teda. Tady tu, a tady je pěkně potisklá. Taká krásně A modrá. on to není vidět zase. Čivem tady. Zubní pasta. A to hodí potom si Já mám dobrý. Já mám borůvku. Jo. Což ochutná. Chceš pastu? Ne. Ty to jako kombinuješ, jo? Borůvku jsem ještě neměla. Je to dobrý? Světle zelené. To ještě nebylo. Neber. To světle zelené. Světle? Tak moc menší nebo větší? To je jedno. Takže buď posekaná tráva nebo... Limetka. Limetka. A po té pasty jsou celý. Tráva je dobrá. No. Já mám trávu. Taková kytka, no. A není to špatný. Je to chutná jako sedmikráska. Točím. Bílá. To není vidět. Nevysyp to. Takže bílá je, to jsou ty plínky nebo kokos. 1, 2, 3, go! Mně to přijde jak takový to dřevo. Tobě to chutná? Nechutná. Až to připomíná takový to voňavý dřevo. To je mamina. Jí chutnají to. To nejsou použitý plíny. plínky. Já myslím, že to je použitý. Jo, baby vibes, to jsou brousky vlastně, to nejsou plíny, no. Jsem to říkala, že jsou obrovské, já jsem Asi říkala jsou plínky. brousky. Už jsme měli teda všechny barvičky a teď teda jsme to vymysleli tak, že si vylosujeme barvičku teda a budeme jít do té doby, dokud nebudeme mít dobrou. Aby jsme se toho odbavili. Točím. Zvratky. Zvratky nebo hruška? Ne hruška. Píč. To je Broské. tak broské, já si to fakt pletu. Tak. Tak oba, jo? Dokud nebudeme mít dobrou. Jo. Mám broské. Tak jeď, dokud nebudeš mít dobrou. No je to sladký, ale já už to nepoznám. Asi máš broské. Teď točím já. Tutti frutti nebo stinky socks. Špinavý ponožky. Jo, Nevím, jestli jsou smradlavý. sladký. Tak ber, si tam tuhle. Ježíš, ale ty to máš nějaký systém. Nemám v tom systém, jako to mám poznat. Jo. Tak já mám teď ale štěstí, jako. To fakt chutná jako tutti frutti. To mám ráda. Mě ta hra přestává bavit. Mňam. Dobrý, no. Tak toč. Ale Ne, je to jako perlička, že jo? tak točím další. Modré. Pasta anebo borůvky. Takže do borůvek, jo? Já mám borůvku. Já mám pastu. Konečně. Ta mistička je hodně nechutná. A hlavně strašně smrdí. Tak tam je pasta, Jo, mám borůvku. pak tam je žádlo pro psy v té misce, To nechutná. pak tam jsou vejce a tak dále. Tak, teď točíš zase třeba ty. Bídý. Takže Takže plíny anebo kokos. Já chci kokos. To je tuto? Tak třeba ne tak? Já mám kokos. Já mám plíny. Tak se to obrací. No ale nechtěla bys jíst zvratky furt dokola. No to bylo hnusný. Kokos. Tak teď si dám pastu, abych to... Počkej, chci půlku. Jo, už není.
No. Půlku pasty nebo blueberry. Pasta je to. A ta pasta není špatná. No, takhle nakonec to není vůbec špatný, no. Takže doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, dejte like, děkuji jestli vždycky. ne, dejte dislike. Takže to je všechno, už se s vámi loučíme. Čau. Už něco dělám. Aha.